izraelské kmeny. Vaše zbožnost je jako jitřní obláček, jako rosa, která hned po ránu zmizí. Takže zbožnost je něco, co může velmi lehce zmizet, co může být jenom předstíráno. Ve Skutcích 10. kapitole v 1. verši je napsané, že v Cezareji žil nějaký muž jménem Cornelius, důstojník pluku zvaného italský. Byl to člověk zbožný. Zbožný, co to znamenalo? S celou svou rodinou věřil v jediného Boha, byl štědrý vůči židovskému lidu a pravidelně se modlil. Jako kdyby ta štědrost a ta pravidelná modlitba bylo nějakým vnějším vyjádřením jeho víry a jeho zbožnosti. V Timoteovi 1. ve 4. kapitole 7. až 8. verši je napsané světské a babské báje odmítej. To říká, doporučuje Pavel Timoteovi. Cvič se pro zbožnost, nebo cvič se ve zbožnosti. Tělesné cvičení je užitečné pro málo věcí, ale zbožnost je užitečná ke všemu, neboť má zaslíbení nynějšího i budoucího života. Takže zbožnost je něco, v čem se můžeme cvičit, na čem můžeme pracovat, co můžeme rozvíjet. A je to něco, co má zaslíbení pro tento život i pro ten budoucí. Je to něco, co přináší požehnání do našeho momentálního života i do toho věčného života. V 1. Timoteovi 6.6. Opravdu velkým pramenem zisku je totiž zbožnost, která se spokojí s tím, co má. A to je ten verš, který jsem posledně četl. Velkým pramenem zisku je zbožnost, která se spokojí s tím, co má. Zase tady zbožnost spojuje s takovýma neduchovníma věcma, jako je spokojenost s tím, co má tady v tom životě. A pak právě pokračuje to dál. Láska k penězům je totiž kořenem všeho zla v následujících verších. Takže jako kdyby se tady klade zbožnost versus láska k penězům. To, že dáváme někoho nebo něco víc než je Bůh. Může to být peníze, nějaké materiální věci nebo cokoliv jiného. A poslední verš, 1. Jakubův 1.27. Zbožnost čistá a neposkleněná před Bohem a Otcem je toto. Navštěvovat sirotky a vdovy v jejich soužení a zachovávat se neposkleněným od světa. Takže zbožnost je o tom, že jsme nasměřováni na Boha. Dokonce některé překlady to překládají jako odezvu našeho srdce vůči Bohu. Kdy rozumíme Bohu, na jak ho poznáme, naše srdce na to nějak odpovídá, to se vnitřně projevuje nějakým způsobem. Takže zbožnost není jenom otázka něčeho, co je v nás, ale mělo by se to projevovat ven. Mělo by to být vidět. A mělo by to být vidět na našem charakteru, na tom ovoci ducha v nás. A mělo by to být vidět v tom, jak zacházíme s věcma, které jsme dostali. A o tom bylo právě celá ta série ohledně správcovství. Já když jsem přemýšlel, jaké máme zdroje ve svém životě, tady mám zdroj, to je jako krev, prosím vás, krev to není, jo, neděste se. I když Karel teďka měl zabíjačku, tak jsem si od něho mohl vzít něco, ale je to obarvená šťáva. Takže náš život. A teďka co s tím děláme? Jaké člověk může mít v životě zdroje? Já když jsem nad tím přemýšlel, tak mi napadly asi 4. Čas. Do čeho investujeme čas ve svém životě? Druhá věc je naše energie, to znamená vůle a přemýšlení. Na co se zaměřujeme, na čím přemýšlíme, čím se zabýváme, do čeho dáváme své nasazení a nadšení. Třetí oblast jsou naše emoce. Projeme vůči někomu soucit, laskavost, nebo jsme na něco naštvání, čím se zaobíráme ve svém srdci, ve svých pocitech, ve svých emocích. A čtvrtá věc jsou samozřejmě peníze nebo majetek. A když nad tím tak spekuluju, třeba v poslední době pro mě docela aktuální je téma, nad čím se zabývá moje srdce, do čeho dávám svoje emoce. A většinou člověk nějaký čas stráví v práci, a pokud nemá nějakou úplně brutálně hroznou práci, ze které se vždycky vrátí rozsekaný, tak tam těch emocí zase až tak moc nedám, že jo, jenom trošku. Trošičku. Ale potom, nad čím se lidé teďka v poslední době hodně zabývají, a mně se to třeba taky stávalo, musím začít asi ubírat, tak bylo, že začínám hodně přemýšlet, a když si čtu prostě Facebook a všechny ty články na internetu, tak se tam furt mluví o té uprchlické krizi, o té hrůze, co nás čeká. A člověkovi to tak furt běhá v hlavě a je z toho úplně celý vyděšen. Já jsem si uvědomil, že i nad tady tím já mám nějakou pravomoc, jak s tím zacházet. Jestli mu budu dávat prostor, anebo jestli budu radši dávat prostor Bohu, teďka jsem zdravý, jestli se mi to povede,
písmu a přemýšlení nad tím, co Bůh sám říká do mého života, do života možná tady té oblasti, tady toho kraje a do čeho budu investovat svoje srdce, svoje přemýšlení, svoje emoce. A co třeba čas? Jak jsme na tom s časem? Že jo, do práce chodit musíme, tak to teďka bude jednoduché. To prostě naplníme až k prasknutí. Prostě v práci někdo tráví 10 hodin, 9 hodin. Někteří, kdo jsou podnikatelé, živnostníci, tak tam musí být častokrát ještě díl. Ale co dál, do čeho investujeme svůj čas? Pak tady mám takovou skleničku vinnou. A to je pro mě symbol takového udržení své společenské úrovně. To znamená, abych měl třeba solidní práci, nemusím to dělat, ale měl bych, tak chodím prostě na nějaké kurzy angličtiny. Potom přece jenom musím vypadat trošku jako šikovně, ne? Nějaké ty svaly potřebuji vyrysované, tak dáme prostě pár hodin v posilovně. No a ještě třeba nás napadne něco dalšího, co potřebujeme, aby jsme vypadali dobře, na čím musíme trávit čas. Musíme po obchodech nakoupit to nejlepší zboží. A pak tady ta malá sklenička potom, protože nám víc času na to nezbývá, tak to je v podstatě rodina. Něco bychom asi měli dát manželce, že jo? Ať nás nezabije. Víc. A něco málo dětem. Jo, a ještě do církve v neděli zaběhnu. To je moc. Radši uteču ještě před koncem. Tak. Jak zacházíme se svým časem? Jsme dobří správci? Jak je na tom vidět naše zbožnost? Víte, já bych tomu chtěl říct jednu zásadní myšlenku. Žádná z těch skleniček není nesvatá, hříšná nebo špatná. Každá z nich může být svatou a oddělenou pro Boha. Posledně tady Lenka moc hezky mluvila o tom, že v práci, kde trávíme většinu svého času a neovlivníme to většinou, tak tam můžeme být s Bohem, můžeme být světlem, můžeme přinášet požehnání druhým lidem. Takže to není špatné chodit do práce, vydělávat a zároveň tam být světlem. Není ani špatné prostě si koupit něco hezkého, dobrého na sebe. A není špatné prostě užívat si těch darů, co nám Bůh dává. Když to děláme s Bohem a pro Boha, tak to může být posvěcené, může to být pro něho oddělené. Na jaře jsme mluvili o tom, že ta sklenička co týče rodiny a manželství by neměla být taková, ale měla by být mnohem větší. A možná, že bychom tam, kdyby byla nafukovací, tak bych tam měl odlit. A možná bychom tam měli dávat mnohem víc času. Do svých dětí, do svojí ženy. Tomáš Hasman o tom hezky kázal, že byla ta série o manželství. A co ta církev, že? Kolik času dáváme službě Bohu, tomu, že my sami rosteme v Bohu, v poznávání Pána Boha. To je náš čas, se kterým nějak musíme hospodařit a ze kterého budeme jednoho dne dávat před Bohem počet. Kdy se nás bude ptát, co jsi udělal se svým životem? Jak jsi ho investoval? Kde jsi ho strávil? A možná někomu z vás, Pán Bůh bude mluvit, možná bys měl změnit práci a mít víc času prostě na ty boží věci. A to jsem si tady pořídil. Jinačí kalíšek. Ať ta církev není úplně ta nejmenší. Nevidíte dovnitř, takže nevíte, kolik tam dávám, jo? Ale možná, že máme tam dávat víc času, víc energie, víc úsilí. Ale to, co je důležité, že jsme správci. A že se máme ptát toho, kdo je vlastníkem toho času, co s tím uděláme. No a samozřejmě, když dneska budu mít o těch penězích, tak jak je to s financema? Zase, jak říkám, žádná z těch nádob není špatná. Žádná není svatější nebo nesvatější. Všechno patří Bohu. Všechny naše finance patří Bohu, potom jsme uvěřili Ježíši Kristu. A to je asi ta důležitá klíčová myšlenka, kterou bych si rád, abyste si zapamatovali. Ten, kdo je majitelem, nejsme my. My jsme správci. A samozřejmě potřebujeme a musíme peníze dávat prostě na to, aby jsme uživili rodinu, aby jsme zaplatili elektriku, aby jsme zaplatili nějaký nájem, aby jsme něco nalili do auta a tak dále. A pak je otázka, kolik dáváme peněz na to, aby jsme měli nejlepší mobil, aby jsme měli LCD obrazovku, aby jsme měli na dovolenou, možná dovolenou bych mohl dát sem, protože to je čas s rodinou,
A taky prostě musíme dětem zaplatit nějaký ten jejich nový mobilek, že jo, a podobně. A kolik peněz potom dáváme Bohu? V Bibli se mluví o desátcích, což možná tohle to by mohlo být desátek. A spousta lidí říká, že desátek je přežitek. A já si to do určité míry myslím taky. Víte proč? Proč máme dávat mnohem víc? Protože všechno patří Bohu. Už to není jako ve starém zákoně, kdy vydávali desetinu a pak si dělali s tím věcmi, co chtěli. Teď patří všechny naše peníze Bohu. A je to podobné jako s desaterem. Je desatero přežitek? V určitém slova smyslu je naplněné a je přesažené. Pořád platí, ale když si čtete, co řekl Pán Ježíš nahoře, tak on tam řekl, bylo řečeno, nezabiješ, ale já vám říkám, jestli nenávidíš svého bratra, tak už je to špatně. Bylo řečeno, a nebudeš smilnit, ale já říkám, pokud se vůbec jenom podíváš, tak už je to špatně. A já si myslím, že podobný princip funguje s desátkem. Že Pán Bůh od nás teďka očekává ještě mnohem víc. A ne jenom peněz, které bychom měli dávat do církve, ale našeho postoje, našeho srdce, které do toho vkládáme. Matoušovi 6. kapitola, 19. verši je napsané, nemhromaďte si poklady na zemi, kde je ničí mol a res a kde zloději vykupávají a kradou. Raději si hromaďte poklady v nebi, kde je mol a res neničí a zloději nevykupávají ani nekradou. Vždyť tam, kde máš poklad, budeš mít i své srdce. Tam, kde máš poklad, budeš mít i své srdce. Tam, kam budeš dávat svůj čas, kam budeš dávat svou energii, kam budeš dávat svoje emoce, kam budeš dávat svoje peníze, kam budeš dávat svůj majetek, tam bude tvoje srdce. A Andy Alcorn, můj oblíbený autor, napsal, slyšel jsem lidi říkat, chtěl bych mít srdce pro misi. A já vždycky odpovídám, Ježíš přesně říká, jak získat srdce pro misi. Vlož své peníze do misie, nebo do své církve, nebo na pomoc chudým, a tvé srdce půjde za tím. Kam budeme investovat, kde budeme hledat svoje poklady a kam budeme dávat všechny tady ty věci, jako je svůj čas, jako jsou naše finance, jako je naše energie, naše úsilí, jako jsou naše emoce, čím budeme přemýšlet, tak toho bude naše srdce plné. To je úplně jednoduchý princip. Není to nic složitého, není to nic nepochopitelného. Kde budu trávit většinu svého času, tak tam půjde moje srdce. Když budu trávit většinu svého času na internetu, na Facebooku, u televize, u seriálu, tak tam půjde moje srdce. Kam budu dávat většinu svých peněz, se kterýma můžu nějak fungovat, tak tam půjde moje srdce. Čím se budu trápit, čím se budu zabývat, co si budu pouštět do své hlavy, tak takové bude potom moje srdce. A jak teda s těma penězma, s těma desátkama? Věřím a celé naše vedení, našeho sboru věří v desátky. Věříme tomu, že ten starozákonní princip dávat Bohu desetinu našich zisků je pořád aktuální. Víš ten známý příběh o Melchisedechovi, který je potom opakovaný v Židům 7. kapitole, 1. až 2. verši. Tento Melchisedech, král Salemu, kněz Boha nejvyššího, který se setkal s Abrahamem, když se navracel od porážky králů a požehnal mu, a kterému také Abraham oddělil ze všeho desátek, je nejprve podle předpokladu král spravedlnosti, pak i král Salemu, což znamená král pokoje. V souvislosti s Abrahamem, který zaplatil desátky Melchisedekovi, knězi nejvyššího Boha. Prostě Abraham dosáhl nějakého velkého vítězství a potkává Melchisedeka, kněze nejvyššího Boha, kterému dává desátek z toho, co udělal. Což je něco, co se stalo ještě před zákonem, před Mojžíšem. Abraham jako otec věřící nám to může být příkladem. Ano, v Malachiášově 3. kapitola 10. až 11. verš. Přineste celý desátek do skladu, ať je potrava v mém domě. Vyzkoušejte mě takto, pravý Hospodin zástupů. Tady vám neotevřu nebeské průruchy a nevyleji na vás požehnání, dokud nebude dostatek. Přineste celý desátek do skladu, vyzkoušejte mě takto, pravý Hospodin. Jako kdyby dávání desátku jsme mohli Boha zkoušet. Jestli je věrný, jestli je dobrý, jestli splní ty zaslíbení, které nám řekl.
A desátky ve starém zákoně sloužili levitům, kteří byli určeni k práci, vyučování a odstívání Hospodina v chrámu. A dneska ty desátky slouží k podpoře služebníků, kteří pracují v církvi. A když se podíváte do Nového zákona, tak já jsem se docela smál, abych vám pravdu řekl, jsem se díval na ten princip podporování církve a podporování pracovníků v církvi. Protože jsem zjistil, že Pán Bůh si o nás pracovnících v církvi, no já nevím, proč nás tomu přirovnává, já to přečtu, jo? 1. Korinským 9. kapitola 9. a 14. verš. Tam Pavel říká, v Mojišově zákoně je přece napsáno, nedáš náhubek volu, který mlátí obilí. Tak, jako, no, zrovna tohle z toho přirovnání. Jsem si říkal, tak co pak není těch domácích zvířat víc? Nemohlo tam dát třeba holubici, holubičku, nějakou holubka, nebo aspoň psa, ale vola. Nedáš náhubek volu, který mlátí obilí. Možná je to i o tom, že ta práce není úplně vždycky jednoduchá, jak někdy vypadá. Lidi někdy říkají, ty jo, já bych chtěl mít tu tvoji práci, ty jo. Kážeš, zabíráš se furt Biblii, občas se s někým popovídáš. A ono to má i druhou stránku. Člověk se někdy povídá s lidmi o takových věcech, které by radši neslyšel. A někdy, když si mu připravuje kázání, tak vůbec neví, z které strany to chytit a trápí se nad tím a bojuje o to. Častokrát slyším mnoho kritiky a mnoho špatných věcí na to, co se děje, co by se mělo udělat jinak, kde si, co si. Někdy si jako pracovník círky připadám trochu jako vůl, s prominutím, ale je to biblické, jo? Má tu Bůh na mysli jen voli? Nebo to čtu, jo, prosím vás. Má tu Bůh na mysli jen voli, nebo to říká hlavně kvůli nám? V skutku pro nás to bylo napsáno, že ten, kdo orá, má orat v naději. I ten, kdo mlátí, má mlátit v naději, že dostane svůj podíl. Jestliže jsme u vás zaseli duchovní věci, bude to něco mimořádného, když budeme sklízet vaše tělesné věci? To říká Pavel Korinský. Jestliže se jiní podílejí na tomto právu vůči vám, neměli bychom spíše my? My jsme však toho práva nevyužili, neboť všechno snášíme, abychom nekladli žádnou překážku Evangelu Kristu. Pavel se dokonce toho práva zřekl, ale neříká, že by to nebylo právo. On říká, udělali jsme ještě jeden navíc krok. Ani tohle jste nám nemuseli dávat, my jsme se živili vlastní prací. Ale stejně jste furt měli nějaké problémy. My jsme však toho práva nevyužili, nejbrž všechno snášíme, abychom nekladli žádnou překážku Evangelu Kristu. Nevíte, že ti, kdo konají chrámovou službu, jedí z pokrmu chrámu? A ti, kdo slouží při oltáři, mají z oltáře podíl na obětech, tak i Pán nařídil, aby ti, kteří evangelium zvěstují, z evangelia žili. Nebo v 1. Timotovi 5.17. Ti starší, kteří zastávají dobře svůj úřad, jsou hodni dvojcti. Tak to je hezké. Starší jsou hodni cti, to zní hezky. Zvláště ti, kteří se namáhají s kázaním a vyučováním. Tak zatím to furt zní strašně hezky. Neboť písmo praví volu, no a už tady zase. Volu, který mlátí, nedáš náhubek. A hoden je dělník své mzdy. A ještě poslední pasáž. Galackým 6. kapitola 5. verš. Neboť každý ponese svůj vlastní náklad. Ten, kdo je vyučován slovu, nechce sdílí ve všech dobrých věcech s tím, kdo vyučuje. Ten, kdo je vyučován ve slovu, nechce sdílí ve všech dobrých věcech s tím, kdo vyučuje. Kdybych řekl ještě k desátkům jednu důležitou myšlenku. Někdy lidi mají pocit, že desátky jsou o tom, že si platím kazatela. Já chci zdůraznit, že desátky dáváme Bohu. A jedno, jestli jsou po desátky nebo pěťátky, nebo ještě víc. Ale to, co dáváme, dáváme Bohu. Pak to církev, jako vedení církve, jako starší, rozděluji. Protože když byste si platili kazatele, tak bych musel kázat to, co chcete slyšet. Tak bych asi dneska nekázal o penězích. Kázal bych něčem hezkém, jako že to vás třeba Pán Bůh má rád, nebo jak jste požehnaní, jak vám Bůh chce dát další a další peníze. Ale protože věřím tomu, že v Bibli se o desátcích a potom o darech a o almužnách mluví, tak chci kázat i něco, co třeba ne vždycky každému zní hezky. Na jednom místě, v Novém zákoně napsané, se píše o svrablavých uších. Že jsou kazatelé, kteří kážou tak, aby když má někdo svrablavé uši, kde je nějaký svrab, kde prostě něco pálí, něco píchá, tak aby to spíš pohladili. Prostě nepůjdou proti tomu. Proto ten princip toho, že dávám desátky Bohu v první řadě, je strašně důležitý.
A zase tady zacituju od Andyho Alcorna myšlenku, z kterou se úplně ztotožňuju. Jak jsem mluvil o tom, že si myslím, že desátek je něco starozákonního, co v Novém zákoně je naplněno a ještě překročeno, tak tady to hezky vystihuje. Desátek totiž není stropem pro dávání, je to podlaha. Ve Starém zákoně desátek bylo to maximum, co prostě Bohu mám dát, pak možná ještě někomu trošku pomůžu. V Novém zákoně je desátek podlahou. Není to strop. Není cílovou čárou dávání, ale startovním blokem. Nemám problém s lidmi, kteří říkají, nežijeme po desátky, pokud to nepoužívají jako výmluvu pro to, aby dávali méně. A se s tím úplně ztotožňuju. A možná s těma financema jste na tom tak, že prostě opravdu nemáte skoro žádné peníze, většinou jich investujete do toho, abyste vůbec mohli žít, ale stejně i tam, a já to prostě musím říct, i když je mi to těžko říkat, tak proto Bůh dal do Nového zákona ten příběh o vdově, která přinesla dva penízky, což pravděpodobně bylo celé její živobytí. Takže ona v podstatě všechno, co měla, všechny své finance, a určitě si nemohla kupovat nic navíc, byla vdova, takže otázka, jestli měla nějaké děti, jak na tom byla, možná ani tam neměla ani korunu. A všechno, a bylo toho málo, co měla, ještě míň, tak je napsané, že ona tohle z toho stejně dala Bohu. Dala to do té chrámové pokladny. A Pán Ježíš tam říká, tady ta žena dala mnohem víc než všichni ostatní dohromady. Tady ta žena dala prostě maximum, protože dala ze svého mála. My jsme totiž pozbuzováni k tomu, aby jsme dávali desátky jenom ze svého nadbytku. Ale i ve chvíli, kdy je to těžké. A v Biblii je zaslíbení toho, že když dáváme i ze svého nedostatku, tak budeme vším způsobem obohacováni, abychom pak mohli být velkoryse štědří. A tak pozbudili mnohé, aby vzdávali díky Bohu. Ve 2. Korinským 9. kapitole je strašně hezky napsané hezký dopis o Makedoněnech. Zase, mluvil jsem o tom před měsícem. Makedoněné byla církev, která byla velmi chudá. A opravdu měli minimum peněz. A proto Pavel a jeho přátelé, když dělali sbírku na Jeruzalém, kde byla velká chudoba, protože byla nějaká neúroda, byly problémy, tak on prostě se chtěl víceméně Makedonianům vyhnout. Jenom jim to chtěl oznámit a spíš jim i říkal, jako nemusíte dávat, jo? Jeruzalemští mají málo peněz, vy nemusíte dávat nic, protože vy máte skoro stejně málo jako oni. Ale o těch Makedoniech je napsané, že se dožadovali a prosili o to, by mohli dát. Protože to viděli jako boží milost. A já si pamatuju do dneška, když jsem potkával lidi, kteří prostě dávali ze svého nedostatku. Pamatuju si, když jsem byl na Ukrajině v 90. letech, kdy ta situace byla mnohem horší než dnes. Byli jsme na zakarpatské Ukrajině a navštívili jsme tam jednu rodinu, takového babičku s dědečkem, nevím, kolik jim mohlo být, 80. A za nima jsme přijeli s pastorem, který rozvážel chleb. Vždycky několik bochníků chleba jim přivezl, protože říkal, to je v podstatě jediné jídlo, které oni mají za celý týden. Zase jsem přijdu až za týden, protože to byla zapadlá vesnice. A víceméně kromě pár brambor, které se tady vypěstují, tak to je všechno, co mají. A jsem si říkal, tyjo, to je těžké. A pak najednou z toho jejich chalupy vykoukla nějaká mladá žena s malým dítětem. A jsem říkal, to je jejich dcera, to je jako oni všichni žijí z toho mála. Pastor mi říkal, ne, to není jejich dcera. To je dívka, která prostě se jí manžel rozvedl, on ji opustil a on neměl vůbec nic. Tak ti dva manželé přijeli pod svůj střechu a starají se. Když jsem to viděl, jsem říkal, jak je to možné? Kde se to v nich bere? To je ten příběh o té vdově, která dala z toho mála, co měla. A protože dávala Bohu, tak Bůh se mu postaral. Víte, několik let jsem žil z darů a dary, které mě vždycky úplně lámaly, byly od lidí, kteří prostě neměli nic, nebo měli strašně málo. Když mi jedna rodina, která má
3 postižené děti s autismem, ta třetí ještě navíc velmi handicapovaná i fyzicky. To mi začala posílat několik 100 korun, tak já jsem říkal, mi jako fakt nemusíte dávat, já to prostě ty peníze ožilím, prostě mi to nemusíte posílat. A říkali, ne, my ti to chceme dát, protože tomu věříme, protože to chceme dát Bohu. A takových příběhů je víc. Víte, ve skutečnosti častokrát jsem potkával lidi, kteří ti nejchudší častokrát byli nejvíce štědří. Nevím, jak se to děje, ale je to Boží milost. A já věřím, že můžou být pro nás vzorem a příkladem. Mluvil jsem o desátcích a jsou ještě 3 způsoby, jak můžeme dávat Bohu, dávat lidem kolem nás. Takže desátky, druhý způsob jsou dary, neboli dobrovolné oběti. Kdy můžeme dávat na různé projekty, na různé aktivity, na různé misijní projekty a tak dál. V 2. Korinským 8. kapitolo 3. verše napsané, a to je právě o těch Makedoněnech, dosvědčují, že dali podle své možnosti, dokonce i nad možnost. Sami od sebe nás velmi naléhavě prosili o tu milost, aby se mohli účastnit na službě pro svaté. A pak třetí, o čem se mluví v písmu, jsou almužny. Vyjádření jsou náležitosti s chudými a potřebnými. U nás by se dalo říct, že to je vlastně ta sbírka na potřebné, které bývá vždycky poslední neděli v měsíci. Kdy se vyberou peníze a ty potom diakoni rozdají mezi ty, kteří potřebují. Většinou se nakoupí konkrétně jídlo nebo nějaká věc. Takže to jsou 3 způsoby. A já už bych pomalu končil, přemýšlím, co bych tomu řekl. Víte, jeden z důvodů, proč o tom mluvím dneska, je, že do budoucnosti to bude velmi zásadní otázka v našem sboru desátky. Dnes a desátky dávají část sboru, menší část sboru. A zatím nebyla vidět ta potřeba, protože zaměstnanci byli placení státem. Teď už zaměstnanci jsou placení církví z nějakých restitučních peněz, které ale postupně času ubývají. A během následujících několika let budeme stát před otázkou, jestli ty zaměstnance budeme mít nebo budeme propouštět. Jestli se budou dávat desátky nebo nebudou. A jsou věci a otázky, které řešíme, které řeší rada sboru, regionální tým vedoucích, které řeší finanční rada sboru. Ale jedna z velkých otázek pro nás je, jak my se popereme s těma desátkama. Jak se k tomu postavíme. Každý z nás, a jenom taková myšlenka, možná častokrát se lidi myslí, že pastoři a ti, co jsou placení, teda desátky nedávají, dávají. O to víc je to pro mě děsuplné, že mezi těma lidma, kteří dávají desátky, ještě hromada zaměstnanců sboru. O kolik méně lidí dává ve skutečnosti. A na tom se dá potom poznat to, kde máme svoje srdce. Jestli ho máme tady v tom sboru, nebo někde jinde. A já bych skončil příběhem, který se mě strašně líbil a který pro mě byl takovým napomenutím. A bratr Tomsa, což je vlastně teďka jeden z hlavních ekonomů apoštolské církve, tak ještě v době, kdy nebyl žádným ekonomem církve, ale bylo ekonom normálně v zaměstnání, tak mi vyprávěl příběh o tom, že pracoval ve firmě nějaké, v nějakém státním podniku, tenkrát ještě za komunistů, a jeho manželka nechtěla, aby dávali ze svých peněz desátky. A on se tím trápil, protože věřil tomu, že to tak má být. A modlil se k Bohu, Bože, kdyby byla nějaká možnost, jak bych to mohl dát, jak bych mohl přispět na to Boží dílo, tak bych to udělal. A dostal možnost pracovat přes časy. A představte si, ten blázen v uvozovkách dělal přes časy pro to, aby mohl zaplatit desátky. A jsem si říkal, to není možné. Co to je za postoj? Jak to, že má prostě takový postoj k tomu, že chce přispívat na Boží dílo. Jindy jsem zažil to, že jsme dělali nějaký projekt evangelizační a po školách jsme jezdili, kázali jsme tam evangelium a když jsme to říkali jenom sboru, tak přišel chlapík a říkal, víte co, já věřím tomu, co děláte. Proto teďka několik týdnů budu dělat přes časy, aby to, co jsem udělal navíc, bych mohl dát na to Boží dílo. A já jsem to slyšel, říkal jsem si, to je závazek. To je pro mě závazek, že člověk, který tohle udělá, tak abych já potom tu svoji práci v tom kázání evangelia a vyučování
dělal co nejlépe. A já chci skončit tím pozbuzením z toho starého zákona, že to dávání Bohu, a jedno jestli desátku dobrovolných darů, obětí, almužen, že to je jako, kdybychom Boha zkoušeli. Že můžeme vyzkoušet Boha. Když mu to dáme, tak Bože, co s tím uděláš? Postaráš se o mě? A stojí to za to. Tak. Já se nakonec jenom krčce pomodlím. Drahý Pane Ježíši, já ti děkuju za to, že ty jsi Bohem ve všech věcech. Že jsi Bohem nad celým naším životem. Ať se to týká financí, času, energie, srdce, postoju. Že když jsme se rozhodli, co ti vydat, že jsme si ti vydali celá, že ty nám pomáháš, aby ty různé oblasti našeho života mohly být v tvojí slávě. Ať už jsme v zaměstnání, ať jsme ve škole, ať už jsme doma se svojí rodinou, se svojí ženou, s svýma dětma. Ať už jsme třeba někde v té posilovně, kde se trápíme a posilujeme, aby nám bylo třeba nějak fyzicky líp. Ať už jsme kdekoliv, Pane, tak to můžeme dělat pro tebe, Pane. S tebou a můžeme tam být světlé. A prosím, aby si tak ty sám nás učil dávání. Protože dávání je jako sval. Cvičením roste a cvičením se člověk učí a učí se dávat a zároveň vidí to tvoje zaopatření, tvoje dobrotu. Vidí, že když dáváme, tak nejsme v nedostatku. Pane, tak já vyznám spolu s Davidem, že jsem neviděl zbožného, že by někde žebral chleba. Jsem neviděl člověka, který se ti vydal, aby bylo v nedostatku. Že ty se vždycky postaral. A postaral se vždycky o mě, Pane. I když jsem dělal kroky víry, když jsem nevěděl, jestli budu mít výplatu, když jsem nevěděl, co bude. A ty se postaral, drahý Pane Ježíši. Ať se to děkuju a prosím, abys mě i nás všechny ostatní učil, jak dávat, aby jsme viděli potřeby lidí kolem nás, aby jsme viděli tu důležitost desátku ve sboru, aby jsme viděli tu důležitost dávat druhým. Protože tak získáváme správný postoj, Pane, k penězům v tomuto světu. Tak se naše srdce dostává na to správné místo. Že tam, kde bude naše srdce, kde bude náš poklad, tam, kam budeme ty věci dávat, tak tam bude celé nitro našeho života, Pane. Amen.